Čiže nech sa páči, začína sa hra, ktorá sa volá Nespokojný režisér práve teraz. Vás? Nás?
Máš to jako máš? Já mám to všechno, ne? Jako. Váš jako? Ne, koho si jinýho? Ne, dobrý, řekni mu, ne, váš. Jo, vážně. Dobrý. Hraj Hitler! Hraj Hitler! Dokumenty! Váš? No, váš! Čechy, že váš? Já nevím, já tomu nerozumím, že prostě, to přijde jako úplně, jako z jiný planety, prostě. Co je? Jseš dobrý, tamhle si to je zpět pětli. Pocet, já to můžu říšat. Ne, hele, musíme, víš co, problém je v tom nástupu, pojď, víš co. Zkusím, ale musím být to, jako netlačná. Zkoučím si za ním, jo. A zpíváme, a my si je tu zprávu šifrovanou, jo? Bacha, je tu Hitler.